I taková banalita relativně může způsobit to, že se nakonec nedomluvíme. Jo? Že kdybych to líp odkomunikoval, je to hodně o té komunikaci. My taky můžeme poskytovat ty služby online, ale při tom osobním setkání je to přece jenom více osobní a spolehlivější. Bohužel je to z mého pohledu jednoznačně jako cesta do pekel, která se samozřejmě nemusí vymstit. To je jako řízení auta bez bezpečnostního pásu. Záleží, pro koho to je pak to riziko. Buď ho přenášíš na toho zákazníka, a nebo ho máš ty sám. Jo? A teďka se bavím o tom riziku, jestli dostanu zaplaceno, anebo jestli provedu tu práci. Jo? Záleží, z které strany se na to koukáš. Není špatně to ani to. Hodně záleží na důvěře a o tom, jak si to odkomunikují. A kolem těch řemeslníků a stavebních firem je to primárně hodně o té komunikaci, o tom očekávání. Ahoj, zdravím všechny posluchače a diváky. Ahoj Jirko, vítám vás všechny u našeho dalšího dílu našeho podcastu. A dneska se budeme věnovat některým právním otázkám, které trápí některé vybrané profese. Bude to velice napínavé a moc se na to těším, Jirko. Čau Gabo. Já se na to taky dneska těším, protože to budou témata, který mám pocit, že v jistý fázi řeší každej, anebo by to měl řešit každej, ale odkládají to až na dobu, kdy se něco posere. Je to tak, protože si to jednoduše nezvědomí, neuvědomí a pak se diví, co mohli udělat, aby se to nestalo. Takže ano, podcast je určen pro to, abychom se vyvarovali některých největších průserů v těchto vybraných profesích. Když se podíváš na český podnikatele, není podle tebe ten jejich největší problém v tom, že právo řeší právě stylem všichni to dělají takhle, tak to asi stačí, je to tak asi v pořádku? Souhlasím s tím, souvisí to jednak podle mě s nedostatkem vzdělání, které se v této oblasti, které je předáváno v této oblasti, ať už ze strany státu, ale i okolí. A druhák nepochopení toho, že jako podnikatel přebírám v podstatě ultimátní odpovědnost za to, co dělám, co slíbím, a s tím vlastně souvisí nejvíc těch problémů. No. V kterém momentu se běžný obchodní neshody nebo výměna názorů stává skutečným právním problémem, který už nevyřeší telefonát nebo podání ruky? Já si myslím, že to se nedá asi říct úplně obecně. Je tam mnoho faktorů, které dělají z toho problému, který má ještě nějaké řešení formou domluvy, na nějaké řešení, které je nutné hnát až k tomu soudu. Spoustu i zdánlivě neřešitelných problémů se dá vyřešit v vozovkách podáním ruky, ale je potřeba si uvědomit, jaké jsou očekávání vlastně těch stran. A toto je potřeba si zvědomit. Souvisí to s nějakými principy, které učí třeba vyjednavači, a naučit se chápat a vnímat ty potřeby těch druhých. Samozřejmě, pokud jsem v situaci, kdy nemám dobře podchycený ten svůj právní stav nějakými důkazy o nějaké domluvě, tak je to samozřejmě horší, než když tyto důkazy mám a dokážu je té straně prezentovat i trošku formou nějaké síly. Takže neřekl bych, že existuje nějaké obecné pravidlo. Může to být jednoduchá banalita typu nemám cash flow na straně toho dlužníka a já jako věřitel chci, aby mě ten dlužník zaplatil, a blbě to odkomunikuju. Jo, tento požadavek na zaplacení jsem trošku víc ostrý, než bych v té dané situaci měl být, a on se může kousnout. Jo. I taková banalita relativně může způsobit to, že se nakonec nedomluvíme. Jo, že kdybych to líp odkomunikoval, je to hodně o té komunikaci. Dneska se trošku víc podíváme na nějaký konkrétní obory a já bych se chtěl teďka chvilku věnovat oboru finančního poradenství a pojišťovnictví. Mnoho klientů netuší, jestli proti nim sedí pojišťovací agent jedné značky anebo skutečný nezávislý makléř. Je tohleto rozlišení nebo je tohleto rozlišení z pohledu práva a odpovědnosti důležitý? Má to velký význam. Máme zde zákon o distribuci pojištění,
který reguluje tuto oblast pojištění a těch pojišťovacích makléřů. A ty zmínil pojišťovací agent a pojišťovací makléř, už jenom tady je velký rozdíl, že pojišťovací agent zastupuje formálně tu pojišťovnu a hájí v uvozovkách její zájmy a kope za její stranu. Zatímco ten makléř je člověk, který je sice placen tím známým způsobem ze strany pojišťovny, ať už je to samostatný zprostředkovatel nebo vázaný zástupce, a ten hájí zájmy toho klienta. A ten set povinností je dramaticky odlišný. V tomto případě samozřejmě ten pojišťovací makléř, jo, ten, který má zjistit ty požadavky, ta rizika, má mít tu odbornou způsobilost k tomu, aby navrhl to nejlepší možné řešení pro toho klienta, tak má jako neuvěřitelný set těch povinností a je tam vyžadována vysoce odborná péče, aby si v prvé řadě zjistil všechny ty informace od toho klienta, aby na něco nezapomněl a aby dal to doporučení, které je pak schopen zpětně obhájit. Jo, a tam narážíme na dva typy odpovědností: soukromoprávní za škodu, kterou potenciálně způsobí tomu klientovi, a veřejnoprávní vůči České národní bance. Když klient na rovinu řekne, že to chce mít co nejlevnější a nezajímají ho rizika, zbavuje tím automaticky toho finančního poradce odpovědnosti za to, že třeba vybral nakonec produkt, který mu vůbec nevyhovuje? Absolutně ne. Tam narážíme na to, že i když ten klient po nás chce řešení, kterému nevyhovuje, tak jednoduše nemůžu se ani formou nějakého disclaimeru té odpovědnosti zbavit. Já říkám v těchto věcech, jako musíme být vůči těm klientům jako zcela transparentní a říct, jako omlouváme se, ale tohle nejde. Jo. My nemáme tady kouzelnou hůlku, kterou bychom vyřešili váš problém, který vyžaduje nějakou investici nebo nějaké náklady, a to tímto v vozovkách nejlevnějším možným řešením, protože na vás to jako nepasuje. Nemůže tuto službu v tomto případě jako poskytnout a doporučit. Bohužel, jo. Tam. Dneska se finanční poradenství hodně přesouvá do onlineu. Hodně se to řeší online a spousta věcí se sjednává třeba telefonicky. Zvyšuje to pro toho poradce právní riziko, nebo je to naopak bezpečnější díky tomu, že má nějakou tu digitální stopu? Digitální stopa, takhle, riziko to zvyšuje v tom, že si, pokud nemá dobře nastavené procesy, neohlídá si některé informace, protože je tam tendence k tomu hledat nějaké zkratky a spoléhat se na nějaké útržkovité informace. Jo. Pokud ale na to má nastavený proces, ve smyslu vím, jaké informace si mám od toho klienta vyžádat, třeba sjednávám životní pojištění, tak potřebuju vědět, jaký je ten zdravotní profil toho klienta dopodrobna, a jsem schopen si to od něj i telefonicky vyžádat, aby mě to poslal, a uhlídám si to. Tak je to v pořádku, ale častokrát je to o tom, že ten pojišťovací makléř není úplně důsledný v tomto. A přece jenom při tom osobním kontaktu je to pro něj jednodušší v tom, že ten člověk v tváři v tvář líp se od něj ty věci vyžaduje. Aspoň já to tak mám, u nás to taky tak platí. Jo. My taky můžeme poskytovat ty služby online, ale při tom osobním setkání je to přece jenom více osobní a spolehlivější. Ty jsi zmínil do jisté míry nějakou tu administrativu a tak. A když má ten finanční poradce skvělý obchodní výsledky, ale právě kašle na tu administrativu, je to z tvýho pohledu, jako z pohledu právníka, jenom časovaná bomba, která čeká na výbuch? Souhlasím s tím. Je to časová bomba? No, ano. Je to cesta do průseru, protože s každým novým klientem se zvyšuje pravděpodobnost toho, že se něco stane špatně. A i u těch pojišťovacích makléřů platí to, že co já mám zaznamenané, tak to jsem schopen prokázat. A pokud nemám zdokumentované to, co mě klient v rámci toho auditu jeho potřeb řekl, a spolehám se jenom na to, že si to někam zapíšu a pak to založím a už se k tomu nevrátím, tak já nebudu schopen za 5 let, až se bude řešit nějaký problém, jako dohledat, co vlastně ten klient mě řekl a jakým způsobem to formuloval a že jsem mu předal já všechny ty relevantní informace. Bohužel je to z mého pohledu jednoznačně jako cesta do pekel, která se samozřejmě nemusí vymstit. To je jako řízení
Auta bez bezpečnostního pásu, tak bych to asi řekl. Mám na tebe poslední otázku v téhleté oblasti finančního poradenství. Kde podle tebe je hranice mezi legitimním přezkoumáváním a vylepšením smluv klienta a neetickým nebo třeba vyloženě právně problematickým přepojišťováním jenom kvůli provizi? Rozdíl, nebo tam ta hranice je v tom, jak to má ten podnikatel v hlavě nastavené. Pokud jde do toho a priori s účelem, aby na tom vydělal, byť nějak to tam běží jenom v pozadí, tak je to jako velký problém. On nebude dělat všechno pro to, aby našel pro toho klienta to nejvhodnější řešení. Už jako systémové nastavení je tam špatně. Takže asi takto bych to viděl. Není to nic proti ničemu, ostatně vím, já sám jsem v současné době v situaci, kdy řešíme s finančním poradcem nové produkty, respektive nazveme na ty stávající a přepojišťujeme to, ale třeba u auta mě to neřeší, protože to dává smysl finančně. Jo? Ten produkt, který mám, tak je funkční, byť bych mohl přejít nějaké konkurenci, ale jako není důvod to měnit. Ale třeba u životního pojištění a podobně, tak tam to přehodnocujeme a má to své objektivní opodstatnění. Ten finanční poradce musí být kdykoliv zpětně schopen předložit, ať už České národní bance, anebo v případě nějakého sporu, že to bylo pro toho daného klienta s ohledem na všechny ty relevantní okolnosti, které v daném čase zde byly, objektivně to nejlepší možné řešení. Je to nějak jako právně vymahatelný vůbec, tady tohle? Pokud to je to Česká národní banka. Jo. Tam tento dozorový orgán samozřejmě může si kdykoliv vyžádat, a nejenom Česká národní banka, ale i různé instituce typu FPA třeba, které sdružují finanční poradce, tak můžou chtít vidět ten proces. Proč došlo k tomu, aby se tento klient přepojistil? Jo? Z jakého důvodu? Jo? Příklad, mám klienta jako finanční poradce, který má 55 let, za 10 let do důchodu, tak nebudu pro něj hledat novou životní pojistku, pokud ta, kterou má, není absolutní bizár. Jo? Takže když to přeženu, tak to na takovém příkladu. Jenom proto, abych v uvozovkách na to viděla. Jsou očividné případy a jsou pak jako ty, které se víc jako zkoumají. Takže měli by se na to v každém případě ty finanční poradci dávat pozor a neměli by do toho přepojišťování jít s tím záměrem, že na tom vydělají. To je jako nemorální. Řemeslníci a stavební firmy. Často si řemeslníci bojí říct o zálohu proto, aby třeba klienta neurazili, nebo z nějakého důvodu to tak mají nastavený. Není to ale z právního pohledu jako špatně? Záleží, pro koho to je pak to riziko. Buď ho přenášíš na toho zákazníka, a nebo ho máš ty sám. Jo? A teďka se bavím o tom riziku, jestli dostanu zaplaceno, anebo jestli provedu tu práci. Jo? Záleží, z které strany se na to koukáš. Není špatně to ani to. Hodně záleží na důvěře a o tom, jak si to odkomunikují. A kolem těch řemeslníků a stavebních firem je to primárně hodně o té komunikaci, o tom očekávání. Jo? Když si na začátku toho vztahu jasně vydefinuješ, jakým způsobem ty funguješ a jaký výsledek a na základě jakých referencí třeba seš schopen doručit tomu zákazníkovi, tak tam problém nebude. Jo? Ostatně já jsem v současné době v průběhu výstavby rodinného domu, nevím přesně, kdy ten podcast vyjde a v jaké to je fázi, nicméně teďka finišujeme a těch přístupů je přehršel. Jo? Takže mám zkušenost s takovými a jinými. Ani jedno není špatně, ale špatně je, když se to blbě odkomunikuje už na začátku. Co když si klient na stavbu dodá sám sežené materiál, který je sice levnej, ale nekvalitní a ten výsledek pak prostě nefunguje? Jak se má řemeslník chránit, aby za to nenesl odpovědnost? Samozřejmě by měl mít smlouvu
s tím zákazníkem. To je jako povinnost, kterou by měli dělat, a říkám schválně povinnost, jako všichni. Častokrát je to v úzovkách per huba a pak jsou jako problémy v tom dokazování, co se teda domluvilo. A v té dokumentaci by mělo být vlastně vyhrazeno to, že pokud je to o materiálu toho zákazníka, tak nenese odpovědnost za kvalitu toho materiálu samotného. On nese odpovědnost za to, že ten materiál zaprvé posoudil, jestli se hodí pro ten účel, ke kterému to ten zákazník chce, protože k tomuto by ten řemeslník jako profesionál měl své stanovisko dát a měl by za to nést odpovědnost. A druhá za to, že to nainstaluje, řekněme, správně. Jo? Příklad, když si koupím jako zákazník špatné obklady, které jsou levné, jsou nekvalitní a praskají, tak spíše ten řemeslník nebude nést odpovědnost za to, že mně dojde k většímu počtu těch prořezů jenom vlivem toho, že ta kachle třeba praskala. No. Samozřejmě je to, nelze to striktně říct pro každý případ takhle, vždy bude záležet na individuálním případě, ale jenom pro představu, ten zákazník v podstatě nese odpovědnost za to, že ten materiál je pro něj dostatečně kvalitní a nemůže se v vozovkách zlobit na toho řemeslníka za to, že je vlastně objektivně nekvalitní. Jo. Ale ten řemeslník v každém případě by měl říct, pokud to lze, jestli se hodí ten materiál pro ten účel. V tomto ohledu ho zákon taky chrání, nicméně je vhodné si to v té dokumentaci smluvní jasně ujasnit. Když zákazník začne používat hotový dílo, například novou kuchyň, ale odmítne podepsat předávací protokol, dá se z toho právně odvodit, že to dílo reálně převzal? Mělo by to být ujednáno v každém případě, protože pak nastane spor o tom, kdy to dílo převzal. Jo, to je asi to nejkritičtější a hlavně v jakém stavu. Jo, samozřejmě nejhorší scénář, který může nastat je, pokud je ve smlouvě sjednáno, že k předání dochází na základě písemného protokolu a k tomu předání dojde fakticky. To bohužel, protože většinou ti zákazníci jsou spotřebitelé, tak je to chrání. Můžou se opřít do toho, že ale nebyl podepsán písemný protokol. V takovém případě by měl ten řemeslník, samozřejmě při instalaci kuchyně je to blbé, protože nemůže to demontovat a odvést a prostě, protože v momentu té instalace se to stane součástí té stavby. A tam se vracíme k začátku toho, jak se ptal ty zálohy. Takže ideálně, aby to měl vyřešeno formou záloh. V takovém případě, pokud instaluje něco, co už nelze demontovat, protože jinak přebírá riziko toho, že ten zákazník si může i vymýšlet nesmysly a bohužel se to stává. Takže fakticky to užívat bude. Právně je to velice složitá otázka, zejména v situaci, kdy ve smlouvě je ujednán nějaký způsob, ale on není fakticky dodržen. Takže toto bych řešil způsobem, který už dneska je legální, alternativní způsoby pro předání, pokud jedna strana neposkytne tu součinnost s tím předáním. A měl bych to ale taky mít zdokumentované. Výzvu k tomu předání na základě smlouvy, ve které je jasně definované, k jakému datu, po jakých termínech a tak dále má k tomu předání dojít. Pokud mě ten zákazník neposkytne tu součinnost, tak může dojít k faktickému předání na základě jako fikce nebo domněnky, protože uplynuly nějaké dny od poskytnutí té součinnosti. Ale v tomto ohledu by měl být ten řemeslník dvakrát opatrný. A pokud tomu faktickému předání takto dojde, tak samozřejmě ten zákazník se nachází v režimu VAT a už je tam trošku jiný set těch práv a povinností v oblasti té reklamace. Jakou největší chybu dělají firmy v případě, že klient přestane platit průběžné faktury? Opožděně reagují, asi bych řekl. Nebo nereagují dostatečně promptně a to myslím v řádech dnů. Když zjistím, že mě klient nezaplatí fakturu, tak už druhý, třetí den pošlu takovou jako administrativní upomínku. Dobrý den, patrně z administrativního pochybení nebo z účetních důvodů nedošlo k zaúčtování platby, prosím o ověření.
Jo, když nedojde k zaplacení ani v následujících dalších dnech, tak znovu posílám upomínku, pak po týdnu a už to eskaluju dál a vedu to čistě jako profesionálně. Podívejte, chápeme, asi máte nějaký problém s cash flow, ale pojďme se o tom pobavit, protože já si nemůžu dovolit tady nechat ty faktury viset někde ve vzduchu. No a pokud je to druhá, třetí, čtvrtá, tak to už je samozřejmě konečná, to už se s tím v uvozovkách můžu jako rozloučit. To už bych neměl nechat dostat do této fáze. Pokud mě třeba nezaplatí klient, který odebírá službu opakovaně, tak bych měl mít ty nástroje smluvní k tomu, abych odmítl další plnění. Takže a to je taky o tom smluvním právu, abych já si s tím klientem, zákazníkem domluvil jasné pravidla hry. Pokud mě nezaplatíš nějakou fakturu, já ti přestávám plnit. A nejsem v prodlení s tím plněním, protože, a to si spousta lidí mylně myslí, že pokud mě při nějakém pravidelném odběru ten zákazník nezaplatí, tak já mám automaticky ze zákona nárok na tomu neposkytovat tu službu dál. To je chyba. Já jsem povinen poskytovat tu službu bez ohledu na to, jestli mě zaplatil. To je úplně jiný, jsou úplně jiné povinnosti v uvozovkách. Takže toto si taky musím s tím zákazníkem vydefinovat. Dejme tomu, že máme truhláře, který si na nějakou část zakázky bere subdodavatele a tento zkazí. Kdo v téhleté situaci nese tu zodpovědnost před klientem? Může ten truhlář klientovi říct, že on za to nemůže, že to zkazil někdo jiný? Kdo má tu zodpovědnost? Truhlář. Jednoznačně ten truhlář. Jo. Dá se to, někteří to obchází způsobem, že podívej, tady máte pána XYZ, ten vám to zrealizuje, ten vám vystaví fakturu, ten vám to dodá. To pak je potenciální problém a ti zákazníci by na to taky měli myslet. Vždy by měli tyto věci řešit s tím primárním dodavatelem. Jo. Naštěstí to není úplně obvyklé, ale stává se to, takže ten truhlář v tomto případě, pokud je to standardní proces, já dodávám kuchyň, mám na to subdodavatele, který mě tam přijde montážní firmu zmontovat, tak já nesu odpovědnost vlastně za všechno, co se v rámci daného prostoru stane. Jo. Třeba když v rámci montáže kuchyně musí navrtat nějaké díry na skřínky a navrtají vodovodní potrubí, tak za to taky nese odpovědnost ten truhlář. Samozřejmě je tam spoustu ale, jo, jestli si ten truhlář vyžádal nějaké informace o tom, co všechno v těch zdech je, jestli dostal nějaké plány, jestli si udělal ten průzkum. A to už vlastně souvisí, to se dá zobecnit i u těch finančních poradců, že by ten řemeslník vlastně taky si měl udělat nějaký ten průzkum požadavků a možností toho klienta. V téhleté sekci mám na tebe poslední otázku. Když se klient ozve po několika měsících třeba tomu truhláři s tím, že ten produkt nebo to, co si objednali, je vlastně celý špatně. Jak moc dokáže toho řemeslníka zachránit to, že to má kvalitně zdokumentovaný, tu celou zakázku a dostatečně odkomunikovaný třeba písemně nebo mailem? No absolutně, to je špatně. Dokážu si představit trošku jako absurdní situaci, že je domluvená, řekněme, umělý kámen černý na kuchyňskou linku a klient si po několika měsících jako bizarně jako představí, no ale já jsem tam chtěl dubovou desku. Jo, což ani kdyby to neměl úplně zdokumentované, tak vlastně takový extrém, to by ten klient skutečně jako tahal za velice krátký konec provazu, protože to právo naštěstí dává určitý set povinností i těm zákazníkům a to třeba uplatnit zjevné vady bez zbytečného odkladu nejpozději ideálně při převzetí. Jo? Příklad, když převezmu a podepíšu předávací protokol o kuchyňské líce, kde je černý umělý kámen místo dubové desky a po pár měsících si to jako teprve všimnu, tak to za to vlastně můžu já jako klient. Jo? Za to ten řemeslník nemůže. Ale samozřejmě ten život prakticky řeší méně jednoznačné situace a bavíme se o tom, že pokud mám zjevnou vadu,
tak jak jsem říkal, mám to uplatnit bez zbytečného odkladu v souvislosti s tím předávacím řízením, jo? Když bych to takto měl formalizovat. Pokud se jedná o skrytou vadu, tak to můžu uplatnit vlastně bez zbytečného odkladu po tom, co jsem mohl tu vadu zjistit. Jo? Příklad, kuchyň, když ji přebírám, zkontroluji si na matkově funkčnost třeba kliků, těch pantů, kování obecně, zjistím, že to funguje, dobrý. V používání té kuchyně se mě začne něco povolovat, tak v takovém případě je to otázka toho, jestli ta vada tam už byla na začátku při tom předání, například špatné seřízení a podobně. V tom případě ten truhlář za to odpovědnost jednoznačně nese a měl by to na své náklady napravit. Jdeme do poslední sekce v dnešním díle a tím jsou e-shopy a celkově online. Spousta podnikatelů dneska neprodává už jenom fyzické produkty, ale online kurzy, webináře, e-booky, placené členství. Jak se tady na tohle dívá právo zákazníka na odstoupení od smlouvy? Platí tam stejný pravidla jako u toho fyzického produktu? Platí a je to více rizikové pro ty poskytovatele tohoto obsahu, protože tam je standardní právo na odstoupení od smlouvy. Ledaže výslovně upozornili svého zákazníka na to, že mu bude ten produkt zpřístupněn před uplynutím té 14denní lhůty a zákazník to výslovně přijal jako své riziko. Jo, příklad, já si na e-shopu koupím nějaký webinář a já bych měl výslovně potvrdit, potom co mě výslovně specificky konkrétní kolonkou v rámci toho nákupního procesu upozorní na toto, že nemám nárok na odstoupení od smlouvy, pokud to kupuju s tím, že to budu užívat vlastně ten produkt nebo tu službu v té 14denní lhůtě. Můžu to obejít tím, že mu neposkytnu ten produkt nebo službu prvních 14 dní. Ale nedokážu si úplně představit, jak moc zákazníci by s tím byli spokojeni, protože já když si něco takového nakoupím hned, tak chci se na to podívat třeba hned, že? Takže to riziko je o to větší. Nestává se běžně, že bych já sledl nějaký webinář a pak psal odstoupení od smlouvy, třeba protože jsem byl nespokojený. Samozřejmě to standardně ti poskytovatelé i řeší tímto způsobem, že mají garanci vrácení peněz. Jo, a snaží se tímto v vozovkách toto vyřešit, jo, že toho zákazníka neupozorní a nebo vlastně si to riziko jako nechávají sami na sobě, OK, 1 z 50, 1 ze 100 to třeba udělá, OK, budíš, mám to započteno v těch nákladech. Takže riziko tam je velké. Já vím, že tohle je třeba problém na Steamu u her, že vlastně když máš nějakou menší hru, nebo Steam to má udělaný tak, že do nějakého odehraného času ten hráč může tu hru vrátit a dostane plnou částku zpátky. Ale když je to nějaká menší hra, kterou celou odehraješ v tom čase, tak se vlastně stává, že to lidi celý odehrajou a pak zažádají o vrácení peněz. A protože to je v těch podmínkách, tak ty peníze zpátky dostanou, ale ty menší vývojáři vlastně na tomhle ve finále zkrachujou. No a ještě navíc Steam není česká platforma, český subjekt, takže tam jako vymahatelnost toho práva je absolutně, bych řekl, mizivá a nemá smysl jakýkoliv konflikt otevírat. Pro Steam je to samozřejmě o reputaci. A jako to je zase téma na celé jako dopoledne, možná i víc, jak vlastně tyto digitální platformy zneužívají toho svého postavení a že na tom jsou vlastně bytí ti nejmenší vývojáři, kteří bohužel jako musí využívat tyto velké platformy, protože jinak jako neprodají ty své produkty. Takže bohužel toto jako právo na to rozumné řešení jako nemá. Snaží se třeba Evropská unie tlačit ty velké hráče, aby byli více féroví, ať už vůči těm vývojářům, anebo vůči těm zákazníkům. Ale to je jako velice dlouhavý a složitý proces a nemá to jednoduché řešení. Jako mě napadá, ale určitě nejsem první, koho to napadlo, že by se to nepočítalo konkrétně třeba u těch her odehraný čas, ale procenta odehraný hry, že jo.
a to vlastně může být třeba i u toho e-booku nebo u toho webináře. Pokud koukneš na méně než 20% a zjistil si, že to není to, co si čekal, tak můžeš zažádat o vrácení. Pokud dohraješ 95% hry, tak tě nejspíš bavila. A jasně, ale tady vlastně narážíme na to, že v tom českém právním prostředí je toto právo striktní v tom, že musíš toho zákazníka upozornit o tom, že nemá právo na odstoupení od smlouvy v takovém případě, pokud to skonzumuje. Jo, a pokud to neuděláš, tak bohužel jako tam to právo na odstoupení má. Dokonce, když ho neinformuješ vůbec jako o právu na odstoupení od smlouvy, tak má až 1 rok na to vrácení, což jako může být likvidační, takže na to bacha. To by si ti poskytovatelé těchto služeb a produktů měli jako uvědomit a zavést to do těch obchodních podmínek a zavést taky tím správným způsobem, jak informovat ty zákazníky o těchto dopadech. Nebo řešení je, že nabídnu část toho svého produktu a zbytek je za nějakým paywallem a ten zákazník v úzovkách nějakých 10-20% shlédne, řekne si, OK, to je zajímavé, mohl bych se na to podívat víc, pak půjde na Hero, Forendors, jakoukoliv prostě platformu, nechci tady někoho konkrétně jako propagovat, ale to vím, pro mě osobně jsou ty jako nejznámější, takže pak si zaplatí už ten placený přístup. A to je taky jako velké téma, jak je vlastně tento autorský obsah vlastně za těmato platformami, protože ty si neplatíš jednotlivé produkty, ty si platíš to členství a naštěstí jsou to relativně nízké položky, ale dokážu si představit, když bych měl nějaké členství velice drahé, že by tam jako nějaký potenciální spor mohl vzniknout o kvalitě toho produktu. Vrátíme se zpátky k e-shopům. Jak moc důležitý je, kromě toho, že ten e-shop samozřejmě prodává a nějakým způsobem prosperuje, jak moc důležitý pro ten samotný e-shop je mít legislativně perfektně nastavený reklamační proces? Je to důležité proto, pokud se bavíme o technické části, řekněme, aby nepromeškal lhuty. Spíš tý právní části. Co se týče právní stránky věci, tak musí mít splněné informační povinnosti. Musí jako řádně podle toho, jakým způsobem to vyžaduje zákon, informovat, kde a občanský zákoník a zákon o ochraně spotřebitele, kde vlastně může ten zákazník tu reklamaci uplatnit, jakým způsobem to může udělat, kdo nese náklady na dodání toho zboží, kdo nese náklady na opravu a vrácení zboží, jaké jsou tam lhuty pro vyřízení té reklamace a všechny tyto informace musí ten e-shop tomu zákazníkovi, ať už v rámci nějakých všeobecných obchodních podmínek nebo samostatného reklamačního řádu předat. Protože pokud to neudělá, tak především riskuje pokutu ze strany České obchodní inspekce. Budeme pokračovat v té reklamaci. Jak má e-shop jednoznačně dokázat, že vrácený zboží, který mu přišlo, je používaný nebo poškozený nebo přišlo nekompletní? Teďka se bavíme o situaci, kdy je zákazník to vráceno ve lhůtě 14 dnů. Záleží od toho, jaké to je zboží. U některého zboží se to prokazuje hůř, u některého s nás. Já mám takovou zkušenost. Byli jsme na jedné takové akci, kde bylo nutné si pořídit cyklistickou helmu, nebo bylo nutné mít cyklistickou helmu, byl to nějaký prostě, řekněme, cyklozávod, ať trošku pozměním ty reálie. A tam jeden kamarád to vyřešil způsobem, že si koupil helmu a nebylo to jako v e-shopu, ale některé ty prodejny ti umožní to zboží vrátit i tak, jo, když je to v kamenné prodejně. Regulérně ji použil, odjel ten závod a pak tu helmu jako vrátil. Nemá bohužel, jo, v takovém případě ten obchod možnost. Ale a vlastně ani nikdo. Když nedojde fakt nějakému poškození, mechanickému, viditelnému, tak to je neprokázatelné a vlastně všichni jsou s tím v pohodě. Nikomu to nevadí, nikdo nic nezjistí. Ideální je, ještě když to má já tady nebudu dobře říkat a dávat návody, jak to dělat, jo? Ne, nedávej.
ale jenom taková jako pikoška z praxe x let zpátky. Ale když bych dal jiný příklad, objednám si nějakou ozdobu, třeba na svatbu, jo, z e-shopu a dojde k znečištění té ozdoby, tak samozřejmě to je na první pohled jako zřejmé a ten obchod má právo na náklady toho kupujícího vlastně chtít tu opravu nebo uvedení do toho původního stavu. Tam zákon říká, že já v rámci té 14-denní lhuty můžu ten produkt vyzkoušet, jestli bude sloužit k tomu účelu, za kterým si to kupuju. Ale to neznamená, že si ho otestuju jako v těch reálných podmínkách. Je to stejně jako když v kamenné prodejně si vyzkouším nějaké oblečení, tak nepůjdu na nějakou akci a nevyzkouším si ho tam. Já si ho vyzkouším v té prodejně. Jo. Dokážu si představit třeba, nevím, koupím si nůž a stupím ho, tak je otázka, jestli to ten podnikatel pozná nebo ne. Většinou to u těch malých položek prostě nemá smysl řešit a prostě si řekneme dobrý, tak jako riziko podnikání, a u těch větších položek musím zdokumentovat nebo mít zdokumentovaný vlastně ten stav té věci před doručením zákazníkovi a potom, co mě ten zákazník to zboží vrátil. No dobře, ale když je to prostě obchod typu Alza, kde prodáš jako tisíce položek denně, to fakt musíš mít každou z těch věcí a ten produkt máš třeba 100krát. Každý ten produkt musíš vyfotit před tím, než ho pošleš? Měl bys mít, jako pokud se bavíme o Alze, tak já si myslím, že ona to, byť s tím nemám praktickou zkušenost, spíše nebude řešit a prodá to zboží jako použité anebo rozbalené. Jo, že pro ně spíš nastavili si ten proces tak, že je méně nákladné, než se hádat s tím kupujícím, jestli to poškodil nebo nepoškodil, tak to zboží to jako převzít a pak to prodat jako použité s nějakou slevou ještě větší. Myslím si, že v tomto ohledu se jako spoléhají na tu poctivost těch zákazníků a že budou jako marginální jako případy, jo, byť to nemám zdokumentované. Ale pokud je to malý prodejce, u kterého to může být jako důležité, protože tam potenciálně každý zákazník je pro něj velice hodnotný. Jo? Když si vezmu Alzu, tak pár, řekněme, takových kverulantů asi nebude problém pro jejich cash flow. Jako u někoho, kdo má teďka rozjíždí podnikání a řeší každou zakázku, řekněme, tak u toho to je důležité proto, aby byl schopen. Už jenom to, že já v rámci toho procesu upozorním zákazníka, ale podívejte, toto je ten stav toho produktu, v jakém já se vám to poslal. Byť je nereálné, že bych jako fotil každý produkt předtím, než ho odešlu, ale měl bych být schopen jako podnikatel prokázat, že jsem mu to poslal v pořádku. Už jenom proto, že on ten zákazník skutečně může dostat rozbité zboží, zjistí to a jako kolikrát za to může třeba přepravce. Tak já bych měl převzít tu odpovědnost v tom smyslu, že se pak budu hádat s tím přepravcem. Jo? Ale musí to být nějakým způsobem zdokumentované, že ode mě to odešlo v pořádku. Poslední otázka na e-shop a potom dnešní díl ukončíme. Pokud e-shop neuzná zákazníkovi reklamaci nebo vratku a ten zákazník začne vyhrožovat negativníma recenzema nebo dokonce udáním na Českou obchodní inspekci, jak má majitel reagovat chytře a nenechat se vydírat? Záleží, o jaký typ problému jde a o jaký typ zákazníka jde a jak moc reálné to reputační riziko tam je. Protože pokud já jako podnikatel dodávám kvalitní službu a mám už vybudovanou nějakou klientskou základnu a mám nějaké reference, tak jako samozřejmě stane se, že prostě mě tam přijde jedna hvězdička a já musím na to být schopen reagovat ani ne tak jako právně, jako spíš komunikačně. Já musím být připraven na to, že uznám možné nějaké pochybení třeba v nějakém ohledu, pokud tam skutečně jako bylo, a v tomto ohledu musím být jako plně transparentní a nést tu odpovědnost za to, co jsem fakt jako mohl udělat špatně. Ale zás neustupovat
Jo, protože to taky může být cesta do pekel a je potřeba, aby ten podnikatel, aspoň já jsem o tom přesvědčen, si stál za tou kvalitou té své služby a naopak může být hodnotnější, pokud se mně objeví taková negativní recenze někde, tak tím, že já to dobře odkomunikuju na těch, ať už sociálních sítích, anebo jiných platformách, jak jsem to já doručil a jak jsem se s tím problémem potenciálně jako vypořádal, tak je to častokrát hodnotnější, než s ním vést spor a hádat se s ním a věnovat energii k tomu, abych já ho přesvědčil o své pravdě. Mhm. Jo, normálně vzít to jako fakt, že OK, zákazník není spokojen, udělal jsem něco špatně nebo neudělal. Pokud jsem nic špatného neudělal, tak to odkomunikovat. Omlouváme se, vážený zákazníku, ale já jsem v tomhletom ohledu nepochybil. Samozřejmě vy máte právo na to si stěžovat. Vy máte právo na to psát jako negativní recenze. Já na to samozřejmě budu reagovat vhodným způsobem, jo? Takže je to samozřejmě na vás. Takže takto bych to asi viděl. Ještě něco jsem chtěl říct, ale myslím si, že už jsem asi vysvětlil. Uspokojila tě odpověď? Jasně. Dobře. A mám na tebe poslední dnešní otázku. Kdyby si měl ten dnešní díl shrnout pro naše posluchače do nějaký jedné nejdůležitější myšlenky, co by to bylo? Komunikujte, ptejte se, jaké má od vašich služeb a vašich produktů ten váš zákazník očekávání a buďte transparentní v tom, jestli to jeho očekávání můžete anebo nemůžete doručit a naplnit. A to je alfa omega toho, jak předcházet těm jako problémům a samozřejmě mít ideálně nějaké základní pravidla, které já budu těm zákazníkům komunikovat, jak já funguju. Co zase já očekávám od nich. Jo? Třeba ti řemeslníci, když zase vezmu, tak řeknu, jaké mám požadavky na součinnost, nějakou připravenost toho stavebního díla, do kterého já ve kterém já pokračuju. Takže toto, pokud si ten profesionál, ten podnikatel udělá si tu hygienu v tomto procesu a nastaví si, jak to komunikovat, tak si myslím, že předejde jako řadě potenciálních průserů. Takže takhle několika větama bych to shrnul. Super, moc díky. Děkuju a budu se těšit na další díly a určitě nasledujte na našich sociálních sítích. Mějte se fajn.